Ahoj, já jsem vám v minulém díle povídal o Barceloně, o možnosti koupání v Barceloně. A my v Barceloně ještě zůstaneme, ale tentokrát vás vezmu na jiné místo. Na první pohled byste si možná řekli, že to nezní moc zajímavě. Je to Bleší trh. Bleší trhy asi znáte, většinou se odehrávají na parkovištích nebo na nějakých neformálních místech, někde v ulici, která běžně slouží dopravě a na neděli se zavře a je tam trh. A v Barceloně tomu tak na několika místech taky bývalo, ale asi před 15 lety se rozhodli, že tenhle ten neformální trh by mohl získat své pevnější místo, takže od té doby bylo realizováno jedno místo, jedna stavba na známé křižovatce Glory de Catalunya, to znamená na takzvané diagonále. Byla obrovská křižovatka, která v posledních letech doznává velkých změn. Doprava byla stažena částečně pod zem a realizují se tady velké stavby v okolí. Ještě pořád je to staveniště, ale najdete tady velkou věž od Jeana Nouvela, nově s vyhlídkou na celé město. Najdete tady muzeum designu a pak tady najdete tenhle ten Bleší trh, který vás zaujme na první pohled, jakmile se ocitnete v jeho blízkosti. Dole je to vlastně docela jednoduše zorganizovaná věc. Na asfaltu se nachází plocha, kde opravdu se prodávají různé věci, mimochodem mají otevřeno každý druhý den. Ale to, co tuhle tu stavbu dělá skutečně unikátní, je střecha, která se nachází nad celým tímhletím územím. Je to v podstatě taková levitující, zrcadlová, nalámaná plocha, která je zhruba 25 metrů nad váma, ve který se odráží veškerý ten chaos a to hemžení, který se odehrává dole. Ta střecha působí naprosto futuristicky. Když to zahlednete z dálky, tak si můžete myslet, že to je nějaký jako muzeum současného designu nebo něco takového. Ne, je to opravdu střecha, která nechrání to tržiště moc proti dešti, ale především proti slunečnímu svitu, což je tady mnohem důležitější. Takže je to věc, která poskytuje stín, tak aby dole mohl probíhat normální trh. Ten trh je docela velký a architekti dostali jednoduchý úkol. Říkali jim, podívejte se, ta plocha toho trhu je docela velká a pozemek je relativně malý, musíte to tam nějak dostat. A oni se rozhodli, že nechtějí udělat několika podlažní stavbu, jako řekněme běžný patra nad sebou, protože říkali, že když uděláte několik běžných pater nad sebou, tak už to není trh, ale je to v podstatě shopping mall a je to úplně jiný typ stavby. A oni říkali, ne, chceme zachovat tu atmosféru toho venkovního otevřeného tržiště. Takže když vstoupíte dovnitř, tak zjistíte, že ta stavba má několik úrovní, že se to všechno nedokázalo vměstnat na jednu plochu, ale ty úrovně jsou popropojované takovým systémem venkovních ramp a schodišť, takže se tady můžete pohybovat v nekonečné smyčce a opravdu to pořád působí, jako byste byli venku, někde na náměstí, na tržišti, akorát ta střecha tomu dodává úplně jinou atmosféru. Dole je to všechno lapidárně zorganizovaný, najdete tady zásobování, výtahy, podzemní parkoviště, podzemní zásobování, záchody, restaurace, možnost se najíst, takže všechny tyhle ty věci tady pro vás jsou, ale pořád je to jedno velké tržiště a pro mě velký zážitek.